Takže... To. Hej. To je jedno. Ježiši. Trošku se to nepovedlo. Dobrý. To nějak zvládnem. Jdem na ten čověbaný? Ale musíme ještě se s těma lidma seznámit. Takže já jsem Terka. Já jsem Peťa. Tohle je naše první video. Doufám, že budete hodný těch komentáři. No a děláme my čověbaný jsme challenge. se rozhodli udělat čověbaný. Sice ten čověbaný challenge už dělal Google a další lidi, že jo? Další, Samozřejmě, jakože no. nejznámější youtubeři. Ale tak zase Nudíme se! je nuda. No. A máme to zase chuť. Jo, takže máme tady kapesníky, vodu, kdyby, no. Jo, a počkej, sorry za tu kvalitu, ale to na můj starý foťák, takže sorry. Jako, nejdeš tam vidět, jo? To mi nevadí, lidi to nevadí. No, takže jdeme první. Takže jo. Takže. Čověbaný. Okay. Čověbaný. Máme to Druhej. Čověbaný. Já dám kraviny, no. Čověbaný. Třetí. Čověbaný mě bolí zuba. Jo. Čověbaný. Já jsem na nějaký vrchaček. Hele, to je strašně. Máme jich málo, no. Máme, no. Čtvrtý, že? Čověbaný. Čověbaný. A skvěle. Šnom 3. Pátý. Čověbaný. Víčo, pesové. Jo, det huvud, to sådan er Čověbaný. Šestý. Čověbaný. Jo, to. No? Jak to je? To je? Pojďte to pošet. Sorry, že to bylo nějak krátký, ale my jsme to točili jednou a víc toho je mít v záchodě, takže pičo. A nemáme moc velký pusy, teda asi já ne. No taky jako, taky ne, no. Fuj. Fajn, no, takže... Když budete chtít další, tak si prostě napište do komentů, že jo? Takže jo, to je logický. A budeme dělat challenge se skořicí. bohužel, už po druhý zase. Až po druhý, takže se těšte a ahoj. Jo.